Čů, ty. Je to skoč. Tak jeden může teď. Kdo z nich spadne, platí kilo. To je poslední, Jirka. Tyjo, pojď. Jirka chcít, jo? Spadl. Bé. Jirka umřel, Jirka chcí, chudák. No roots, no bitches. Skibidi! Že vaše dělsky byly. Ty na něho. Vylezeš? Au. Jde mi dál. Fiszka. Ruchy na nie stačí na mě fokus, stačí na mě fokus, to jsem dělal. Tam se včípal. Pane, ostrhej. Bože. Ani Fredrik Fazbear na mě neměl. Páj je mrtvej. Jo, já mám to krplík. Tohle. Do prdele. Ano. Kostel, to zabilo Páju, no to zabilo Páju. Páj je mrtvej. Viděl jsi to? Jo. A ještě bomba. Proběhneš. Já jsem jí bochcal. Až projede, bude koukat na zeď. Jest tohle, pojď tudy. Ty další bomba. Ale tady už jsou luty. Cinkačka. Tady je kočka. Myš, vem. Ne, dobrý. Ne. Já bych docela potřeboval jako odložit lůz, takže jdem zpátky. Se bojím, Počkej, tam se musím, ale ne, to je moc velká vzdálenost, kámo. On je fakt úplně až na konci, na chodbě. Čum. Píča se bojím. Funguje to. Nefunguje, nechytám. A čum.
Tome, nemůžeš s tím, jinak po tebe nedojdu. Mám za tebou, řekni někdy. Jsou tady dva luty, který by jsem... 3. Ale ty jsou všechny do... Tak to přines. Ty jsou 4. Ale jsme koupil vardičky. No, on tam chodil, hodil pič. Tam dva prýcka. A pak je tu ještě energie. Jo, dobrý, to fitle, to nějak fitle tomu. Já budu z té strany. To je fitle. Ty mě taky jo. Zvládnu si to? Tome! To nebylo tak mílo. Jak to, že to detekuje z takové dálky? Jirka to netrefil! A já jo! Stalo? Netrefil. Do vody to trefil. On to trefil do vody, chudák. On je ve vodě, ne. Jirko, kde? Ne. Zabít. To vlastně minu. Jak se máme za... Jo! No. Ty jsou... Doufám, že jste mi něco nechal, abych mohl gameplay. Dobrý kusy. Musíš sem, Tome. Ještě musíme vylovit vody, aby mohl něco udělat. To si taky neubereš. Tome, ty seš kár. Tomáš se utopil. Páju, Tomáš se utopil. Nebyl. Ty jsi mě tady chtěl nechat, Pájo. Ne. My nemáme tu kvotu. Ne, my nemáme tu kvotu, Pájo. No nic, čede. Držte se mnou, kluci. Uděláme mezi ním kapelku, než odlehnu. Musíme jít As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process. Přesně za nosem, jo. Jak jsou dveře, ale jde to vidět, vidíš to? Jsou to tankový. Prokopně. No, co to? Tak počkej. Počkej, tady je... Počkej. Tady je zeď. Musím si na ní šáhnout. Je tady zeď. Co? Je to fakt zeď. Já bych neřekl. Hele. Rocket, Tomáš, ty jsi Indandera. Halo. Nic pro záhadný. Kluci. S sebou troly, ne? Dobrý den, paníska.
Zavři tam paníska. Neny. Hej, Naskle. hej, No, jsem za zdí, kde jsi seš? tady za zdí. Páťo! Pomoc! Kluci, já se vlastně nemůžu dostat, ale... Pájo! Páťo! Toma! Pojď, jdem do píči to. Toma, pojď. Ale bacha, jdej pomůj. Pojď. Tady na schodech na pravých, jo, takže bacha. Před tamhle. Jen pojď, dej mi šelka, ne? On je prostě takový čurgaj. Jo, dejme to. Na klíč. Bacha na teleportér. Pájo! Co? Pájo, já šel to máši. Tak Ne. pojď, tak jak tomu, Počkej. pojď tam mít překážku, tak si dávej bacha. Ty tam spolu lidá, je. Tady, konečně. Ty píšo. Kámo, tak to byla závěraná mise. A statku jsem se tam, že tam bylo všechno zamčený, ne? Je mi to jasný. A já jsem se absolutně nevěděl. Kámo, já jsem tam bloudil, fakt tam vedla jenom jedna cesta k tobě. Fakt vedla jenom jedna cesta jenom k tobě. A já jsem tam bloudil spíčka na víc. Me asperagus znamená to, že už máme prostě Pája tě pohřbil, vole, Pája tě za to je vysral. Není pravda. Není. Pája tě prohlásil za jako mrtvýho prostě. Jak jako prohlásil za mrtvýho? Počkej, Ten mi nechtěl ani říct, kde seš, vole. počkej. Já to musím najít. To nepřichází v úvahu. Jak Prostě Patrik dal červenou kartu. Ty dal Pája. stop ty prej. Ako si dal červenou kartu? To se bebá. Teď tě chápu, že se bál, tam byly strašný podmínky. Ty se